Předsedu vlády Andreje Babiše čeká setkání s americkým prezidentem Donaldem Trumpem. Je pravým důvodem přijetí českého premiéra zájem Američanů o dostavbu Dukovan. Hostem DVTV je bývalý velvyslanec ve Spojených státech amerických Petr Kolář. Dobrý den. Dobrý den. Přichází hvězdná chvíle českého premiéra? To asi záleží na tom, jak to celé dopadne, ale je to důležitá schůzka. Myslím si, že kariéře pana premiéra určitě jedna z těch nejdůležitějších, ale hlavně je to důležité pro Českou republiku. Proč je Andrej Babiš, český premiér, najednou pro Američany tak žádoucí? Není to Orbán, Kaczynski, ani Pellegrini, najednou je to Andrej Babiš? Tak já myslím, že Američané dospěli nakonec k závěru, že ten náš kus Evropy, ta střední Evropa, byla jimi dost dlouho opuštěna. Také naším vlastním přičiněním. Nutno si připustit, že my jsme se také moc nesnažili, abychom byli vnímáni jako ten opravdový spojenec. A tady byla celá řada událostí, které se odehrály v poslední době a myslím si, že si to Američané vyhodnotili k tomu, jak na nás tedy teď nazírají, jako na prostor opuštěný jimi, který musí být znovu v jejich zájmu. Tak si vyhodnotili, že tady máme premiéra, který se snaží dodržovat spojenecké závazky, nepodbízí se putinovskému Rusku ani komunistické Číně. Konkrétní skutky, které se dají evidovat, jako je vydání hackera Nikulina do Spojených států, jasný postoj premiéra v té nešťastné kauze Novičok Skripalovi, kdy bez jeho rozhodnutí a bez jeho souhlasu bychom nemohli vypovědět 3 ruské diplomaty. Myslím, že i nakonec to, jak se premiér a tato vláda postavila k jaderné energetice, kdy bylo jasně řečeno, že musí být ohledněna i bezpečnostní kritéria při dostavbě ať už Dukovan nebo Temelína a že to nesmí být uděláno bez výběrového řízení pro Rosatom, tak jak vyjádřil své preference před časem prezident Zeman. Ano. Na to jsem se chtěla zeptat, pardon. Ono je zajímavé, že naposledy byl podobně exkluzivně přijat právě český premiér Petr Nečas v roce 2011 Barackem Obamou, kdy se rozhodovala dostavba Temelína. Teď jsou ve hře Dukovany, ten proces vrcholí. Není tohle ten pravý důvod? Já myslím, že to je jeden z důvodů, ale není to určitě ten nejdůležitější, nejsilnější. Myslím, že naše vláda zatím, co se týče jaderné energetiky, zaujala takový velmi rozumný a řekněme opatrný postoj. My nevíme, jak budou vypadat ceny energií po 20 letech dostavba jaderných bloků. To je proces na dlouhá léta. Jde tady i o to, že kdyby náhodou jsme skutečně potom ten tendr vypisovali, takže Westinghouse jistě bude se ucházet v tendru o dostavbu. Návštěva Ricka Perryho, ministra energetiky, která proběhla v listopadu, tuším, u nás, tak byla v tomto ohledu jasným vzkazem. Nejde tady jenom o energetiku a o ekonomické otázky, jde i o ty bezpečnostní. Rick Perry jasně řekl, že bychom neměli takovouhle stavbu svěřit někomu, kdo není v tom našem spojeneckém civilizačním okruhu. Jestli to budou potom Američané nebo Korejci nebo někdo jiný, to se všechno ukáže, ale samozřejmě ten zájem Ameriky tady je. Ale opravdu si myslím, že to není ten hlavní důvod. Myslím, že ten hlavní důvod je skutečně jakési reangažování nebo znovu angažování Spojených států v naší části Evropy a pochopení, že ten prostor zatím začaly vykrývat spíše ruské a čínské vlivy. A že je potřeba nejenom o tom mluvit, ale také přejít k činům. On, tehdejší premiér Petr Nečas taky pak říkal, že s Barackem Obamou mluvil o Temelínu pouhé 4 minuty, ale v takových případech asi tak úplně nezáleží na počtu minut, vidíte? To určitě ne. Jde tady skutečně o to, že v době, kdy premiér Nečas navštěvoval Spojené státy a byl přijat v Bílém domě, tak opravdu otázka Temelína byla klíčová. Dnes, jak říkám, je to jedna z důležitých otázek a z hlediska naší dlouhodobé perspektivy energetické bezpečnosti to je téma vážné, ale myslím, že tady teď skutečně hraje hlavní roli to, jak se Spojené státy vůbec chtějí angažovat v Evropě, jak si vyhodnotili tu naši část Evropy, která i v rámci Evropské unie je trošku jiná než ty tradiční evropské státy nebo unijní státy. A je tady také nová otázka kybernetické bezpečnosti, která je, myslím, opravdu klíčová.
Jde taky o biznis, protože pokud by se Westinghouse sbírající se z bankrotu mohlo podílet na dostavbě Dukovan, tak byl by to tender zhruba za 200 miliard korun. A v Blair House, kde tenkrát pobýval v roce 2011 Petr Nečas, kde jsou ubytovaní jen ti nejvýznamnější hosté, to tenkrát svědčilo o tom, že právě o jaderný biznis mají Američané velký zájem. O čem svědčí to, že Andrej Babiš se do Blair House asi nepodívá? Možná tam malují, já nevím. Tak to opravdu není ten úplně nejdůležitější moment. Ale jsou to ty věci, které jsou právě samozřejmě zatím, které diplomaci hrají roli, ale já myslím, že tady můžeme zase naopak vnímat poměrně výrazně to, že delegace, která je na pana premiéra Babiše připravená, je nebývalá. To je opravdu hvězdný tým. Kromě prezidenta Spojených států, viceprezident Pence, ministr zahraničí Pompeo, národní bezpečnostní poradce Bolton, taky ministr energetiky, Rick Perry. Bude to opravdu určitě téma, které tam zazní, ale já opravdu odhaduji, že to nebude to téma nejdůležitější. Samozřejmě energetická bezpečnost je klíčová otázka, je to důležité nejenom pro Ameriku, ale pro nás a pro spojence v Evropě. A nejde tady opravdu jenom o jádro. Američané se snaží vyvážet do Evropy zkapalněný plyn. Jde tady o to, jestli budeme jednou z těch zemí, která podpoří tento americký zájem i v našem vlastním zájmu. Američané dlouhodobě, tedy administrativa prezidenta Trumpa, vyjadřuje svou nelibost s tím projektem Nord Stream 2, který má obejít Polsko a Ukrajinu. A myslím, že tímto způsobem vlastně chtějí nabídnout alternativu, abychom nebyli tak závislí na ruském plynu.